Broudecká do ledu. Minulý rok to bylo horší tady a tam to bylo horší. Ale formu jsme naladili hned od začátku krásnou teda jako, ne, to je teda. Mně se to líbí ta hra, ne, mě to baví jak svině, ne. Jo. Úplně, mám teď jiné ježdění, ne, úplně jiný svět, ne. Normálně jako, kde se to zkvěrlo, je od Řešína, ne. Zápal, ne. A už nejsme špatný udělat, ne. Lajkovi jsme poslali tu fotku. Jo, to je super. Vyfotit spolu? A můžete potom. Fotíte nás. Pojďte. Vyfotíte nás. Jak si to dává zpátky? A potom jsou takové hory. A nech to je hory. Hory? Tak hory. Tak hory. Budou hory. Odkud jste? Bratislava. Bratislava.